Dobrý den, vítáme vás ve zprávě vašeho druhu. Dobrý den. Dobrý den. Dnes, tedy 7. prosince, vám řekneme aktuální počasí v Olomouci. Počasí vypadá velmi dramaticky. Zeptáme se naší reportérky přímo v terénu, Teji Heberové. Dobrý den, Teo. Haló, jak to u vás vypadá? Haló? Ano, ano. Slyšíme se. Zdravím do studia. Co byste rádi věděli? Můžete nám říct něco o situaci ve vašem městě? Zatímco v celé České republice svítí sluníčko, nad Olomoucí se stahují mraky a vypadá to na obrovský déšť. Co se to děje? Zvedá se voda. Asi bude strašná povodeň. Pomoc, zachraňte se, kdo může. To není možné. Ale vážení diváci, to není tak hrozné, jak se zdá. Děti vylezly ze svých domů a koupou se. Já už chci z vody. Voda už je všude, i v mé puse, přestávám mluvit, a můj mikrofon! Haló? Haló, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Haló? Spojení se přerušilo. Slyšíme se? Haló? Haló? Vážení diváci, porucha není na vašem přijímači. Po reklamě, než chybu opravíme, sledujte pokračování zpráv. Kupte si Playbox, nejlepší zábava pro celou rodinu na pamatování. Vážení diváci, vítejte zpět. Následuje zpravodajství ze sportu. Máme tu neuvěřitelně nadaného sportovce Jana. Ano, ano, právě koukáme na záznam z našeho největšího stadionu. Jan dosáhl rychlosti až 50 km za hodinu, ale co to? Jan zrychluje, zrychluje a zrychluje. Už běží 80 km v hodině, 100 km v hodině, 500 km v hodině, neuvěřitelných 1000 km v hodině. Ručičky tachometru se protáčejí. A tachometr praskl. Pojďme se tady podívat na další výkon, ve kterém je Jan dost dobrý. Už se připravuje a bude to skok do výšky. Jan už se rozebíhá, ale co to? Tyč se mu zlomila a Jan padá přímo na tvrdou zem. Všechny údy se mu zlomily a bohužel se nevrátily na svá místa. Volejte doktora! Doktora, rychle! Rychle další reklamu! Máte dlouhou práci, nevíte kam s dětmi a máte rádi filmy? Zkuste kroužek animace. Vážení diváci, jste zpět u zpráv všeho druhu. Právě sledujete přímý přenos z módní show, která se jmenuje Šaty dělají člověka. Modelky předvádějí jarní kolekci krásných šatů, opravdu jim to moc sluší. Je to tak, třeba je to k nevíře. V publiku sedí nejbohatší lidé. Uvidíme, jestli si někdo z nich něco koupí. Je to tak, třeba je to k nevíře. V pařížském salonu se sešly nejlepší návrháři světa, aby předvedli své módní výstřelky. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Do kabát jsme nahatý, od hlavy až do paty. A zde už máme mladou novou modelku, která se ještě trochu stydí, ale na molu se pohybuje jako zkušená. Ale co to? Přišla vlasy šaty a ježišmarja, to je ostuda. Věří, protože je to pravda od věka. Šaty dělají člověka, kdo v hadrech čeká na štěstí. Modelka to vzala sportovní, dělala jako by měla císařovi nové šaty. Ano, ano, přátelé, módní show dál pokračuje. Jako kdyby se nic nestalo. Váš
diváci, vaše zpravodajství vás neopouští. Ale pro dnešek už toho bylo asi dost. Podle kabátu se svět měří, lhází ve fraku, každý věří, protože je to pravda od věka, šaty dělaj člověka, kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se načeká.